Partnery seriálu jsou Intercars, racing-shop.sk a Castrol. Tisíce koní pod kapotami okruhových speciálů se prohánělo na Slovakia Ringu ve třetím kole slovenského okruhového poháru. V pátek 28. června už tradičně nevyšla předpověď počasí, ale slunečný den nikomu nepřekážel. Už od úvodní kvalifikace v kategorii do 2 litrů dominovala legenda slovenského motorsportu, kterou není nikdo jiný než Julo Konček. S přehledem vyhrál první závod. Jeho absence v tom druhém pak využil premiant třídy Peter Schober. Milan Valášek přijel s rychlou a půvabnou Žinetou G50. Jejich premiéra ve slovenském okruhovém poháru znamenala dominanci ve třídě do 3,5 litru. Zvítězili v obou závodech. V nejsilnější třídě využil technickou převahu Mercedesu SLS GT3 AMG Rudolf Machánek. Už od kvalifikace nenechal nikoho na pochybách, že bude nejrychlejší. V rámci otevřených aut závodili jen 2 speciály KTM X-Bow a ten rychlejší vodil po trati Miroslav Šimon. O vítězech jednotlivých tříd se rozhodne na posledních závodech na Slovakia Ringu 18. října 2013.